Dámy a pánové, já vás vítám u 14. dílu naší herní Let's Play série na první datadisk ke hře Zaklínač 3 s názvem Srdce z kamene. V minulém díle jsme teda skončili v sídle von Evereku, kde jsme vyvolali ducha Iris, protože samozřejmě zemřela, zabili jsme tam ten přízrak a tak dále. A pozvala nás teda do svých vzpomínek a poslední vzpomínku, kterou jsme tady teda udělali, byla ta rodinná večeře, kde Old Gear vlastně zjistil, že Irisiny rodiče vlastně vykoupili jeho dluhy, aby na něj nepadla nějaká hanba nebo něco takového. Tak mu prostě splatili všechny dluhy, Old Gear tady dostal nějaký papír, který spálil v krbu a samozřejmě byl naštvaný. Každopádně teda samozřejmě budeme pokračovat. Já v dnešním díle, jelikož v době tohoto videa na něj koukáte 11. září, což je úterý, tak o tom budu trošku mluvit, jelikož zítra vychází Shadow of the Tomb Raider. Takže ten díl datadisku Srdce z kamene bude s největší pravděpodobností poslední, prozatím samozřejmě, potom se k němu vrátíme, jakmile dohrajeme Shadow of the Tomb Raidera. Ale budu o tom trošku dneska teda mluvit, budu se snažit jít dál, budu se snažit nekecat do nějakých cutscén, vždycky budu mluvit tak nějak jakoby ve hře, abyste si třeba tu hru pořádně užili. Každopádně, co nás tady čeká, teď musíme jít nahoru. OK. Každopádně zítra teda vychází oficiálně Shadow of the Tomb Raider vychází 14. září, ale jelikož já mám vlastně předobjednanou Croft edici, tak mám k ní samozřejmě přístup o 2 dny dřív, což z jedné stránky je samozřejmě dobře, ale může to znamenat jakoby jeden takový menší problém. Nevím úplně přesně, v kolik bude hra přístupná, jelikož hru jsem nekupoval přímo na Steamu. Kupoval jsem ji přes externí stránku. Náboženská sypialně. OK, ložnice. Jasně, obnovit vzpomínku. Každopádně vychází teda zítra v Croft edice. By měla přijít. Každopádně nevím úplně přesně, v kolik hodin by mi měl přijít Steam klíč na e-mail, takže podle toho, v kolik samozřejmě přijde ten klíč, tak podle toho se bude odvíjet, jestli to video vyjde zítra, anebo až ve středu. Pokud by video nevyšlo zítra, tak vyjde 100% ve středu, protože samozřejmě zítra 100% ten klíč přijde. Teď je otázka, jestli přijde hned ráno, anebo jestli přijde až odpoledne nebo večer, jde o to, v kolik tu hru zpřístupní. Každopádně, abych vám třeba nějak jako řekl nějaký ty bonusy ke Croft edici, tak samozřejmě je tam Season Pass, je tam nějakých 7 outfitů, co vím, a 7 zbraní, co bychom měli mít vlastně k dispozici, co se týká té Croft edice. Ale ty zbraně a outfity budou dostupné teda až při oficiálním vydání hry, to znamená 14. září, což je ve čtvrtek. Takže tak. Takže potom si to samozřejmě všechno ukážeme a tyhle ty věci. Takže jdeme dál, teda musíme tady samozřejmě zjistit, co dál. Tak, ten bude mít asi zakrvácený ručník. Jo. Která godzina? Późno już. Śpi. Znowu siedziałeś całą noc w gabinecie. Co ty masz na rękach? Nic takiego. Ubrudziłem się. Czy to krew? Skaleczyłeś się? To plamy z atramentu. Pisałem listy. Wiesz co? Wybieram się niebawem do Oxenfurtu. Może pojedziesz ze mną? O, cudowny pomysł. Wycieczka dobrze zrobi nam obojgu. W takim razie postanowione. Chodźmy spać. Jestem zmęczony. Teraz na pewno nie usnę. Nie ma mowy. Chodź, dokończę twój portret. OK, Iris je teda malířka a bude dokončovat Old Gearův obraz, proč ne? Každopádně ještě k té Croft edici, co teda k tomu budeme mít všechno, tak samozřejmě dořeknu všechno. Dostaneme k tomu teda samozřejmě Season Pass, těch 7 outfitů a nějaký ty zbraně, které budou přístupné až 14. září, pardon. Jo, musíme teda udělat přesně podle toho obrazu, OK. Namalovala Olgierda, ale obraz různí se šczegółami. Což je nie tak s mrtvou naturou. OK. Každopádně ještě teda, co budeme mít přístupný v Shadow of the Tomb Raider, tak by měly být nějaký katakomby, nebo ty hrobky,
vlastně, tak nějaký navíc by tam měly být. Samozřejmě máme o 2 dny přístup dřív do té hry, což je super, takže jakmile hra bude přístupná, tak prostě budu natáčet samozřejmě. A další věc je teda, abyste věděli tak nějak ohledně toho, kdy budou vycházet první datadisky, tak první content pro první datadisk je nahlášený už na říjen tohohle roku, to znamená, že to asi půjde opravdu hodně rychle a asi se jen tak jakoby nezastavíme z toho Shadow of the Tomb Raidera. Samozřejmě, kdyby tam byla nějaká menší pauza mezi vlastně Shadow of the Tomb Raiderem a datadiskem třeba, tak bych ještě začal točit zase Zaklínače, ale myslím si, že tam to bude asi na hodně dlouho, protože zase vývojáři Square Enix si prostě slibují od toho opravdu hodně a vypadá to fakt fantasticky. Myslím si, že to bude dost super. Ty trailery a všechny ty gameplay, co jsme viděli, tak vypadají opravdu dost pěkně. Takže myslím si, že tam budeme prohledávat jakoby spoustu věcí těch hrobek a vedlejších úkolů a tak dále. Jenom abyste věděli tak nějak informativně, co nás čeká, že prostě bude pozastavená ta série, dokud nedohrajeme Shadow of the Tomb Raider. A Shadow of the Tomb Raider ještě jenom tak v rychlovce budu hrát teda dvakrát, jelikož samozřejmě vychází s anglickýma titulkama, bohužel bez češtiny. Takže já budu natáčet jak anglickou verzi, tak potom, až vyjde čeština do Shadow of the Tomb Raider, tak to budu natáčet znova pro vás, který třeba neovládáte úplně angličtinu stejně jako já, jelikož já jsem na angličtinu prostě idiot. Mě prostě jazyky nikdy nelezly do hlavy, takže tak. Samozřejmě budu se snažit v tom Shadow of the Tomb Raider něco málo přeložit v té anglické verzi, nějaký ty důležité části a tak dále, ale nebudu překládat úplně všechno, protože to by bylo opravdu nadlouho. Takže tak. Tak, to by bylo asi tak nějak všechno, co bych chtěl říct ohledně Shadow of the Tomb Raider a vracíme se teda zpátky k Zaklínačovi, jdeme na to. Musíme uspořádat prvky. Pozice mrtvé natury musí pevně být taká, jak na obraze. Ok, rozumím. Vybrat místo pro pohár, ten byl napravo. Tu? Tak, počkat, proč ho tam nedal? Tak uprostřed. Možná z tej strany. Ne. No tak možná jo, uvidíme. Rozny byly nalevo. Chyba pasuje. A jablko bylo teda napravo, jo. Zvláštní. To jde tu. Vreště. Všechno je tak, jak na obraze. Jo, tak asi jo, no. A usměchni se trochu šerej. O tak. Miałeś się uśmiechnąć, nie szczerzyć zęby. Nie, dalej źle. Uśmiechnij się tak, jak wtedy, kiedy ojciec zgodził się na nasz ślub. Proszę. Ech, nie ma z ciebie żadnego pożytku. No przecież widzę, że coś cię gryzie. Muszę jeszcze trochę popracować. Znowu? Olgierd, obiecaliśmy sobie, że nie będziemy mieli przed sobą żadnych tajemnic. Wybacz, nie chcę o tym rozmawiać. Olgierdzie. Olgierdzie! Okej. Okay. Co to tady je? Zase nějaký přízrak? Ne, to nebyl přízrak. Byl zase tenhle ten parchan, který už jsme viděli několikrát, to mu se asi zase vrátíme potom. Aj, tady jsou přízraky. Vypadají ty přízraky jako oldfield, nebo se mi to jenom zdá? Mají docela sílu, ty přízraky, ok. Tak ještě jeden. Ok, vytáhneme louč zase, samozřejmě něco vidíme. A jdeme teda do Oldgearovy studovny. To pracovní mistra von Everec. Tutaj zgłębiał arkana sztuki. Ok.
Tady to vypadá jako pentagram, nebo nějaký ten jejich portál. To není pentagram. Pentagram do spętania przyzwanej istoty. A nebo je? Linie są wytarte. Trzeba kredy, żeby je poprawić. Potem ustawić świeczki. Okej. Okay. A nevypadá, jo, bude to pentagram. Krvavé úmluvy aneb o přítomnosti cizích bytostí. Akt krví, albo o obcych obecnostiach. Okej, okay. Pokud byste si to chtěli přečíst, tak si pauzněte video, já to opravdu číst jakoby nebudu, takže pauzněte si video, pokud chcete. Księga o paktování s démonami. Vyjednávání s démony. Více ze včelího vosku. Více z pštělého vosku. Okay. Tak co tady máme dál? To nechtěl. Kousek křídy. A co je tohle? Zimą dvor byl naprawdę ponury. Okay. Tak jo, jdeme to dokreslit teda. Czarna magia. Powinno wystarczyć. Teraz świeczki. O, jasně, teď. Takhle? To może tak. Wracaj! Ja. Musimy porozmawiać! Zostaw mnie! Chcę być sam! Nie tym razem! Wracaj natychmiast! Daj mi spokój. Po prostu chcę popracować samemu. Janufeus, soba kamisa jada, soba kamisa aberasas. Jakich jeszcze zaklęć mam użyć? Próbowałem już wszystkiego. Chcę rozwiązać naszą umowę. Przybądź! Przakrew! Tak się nie spodziewało. Jak jsem se dostal teda ven, nějak. A. Okej. Jdeme teda najít nějaký přístřešek nebo něco takového. Najít cestu zpět do domu. Vypuštím ty šlapka. Zamrzím. A tady ne. Wow. Musíme se na chvilku schovat, jinak wow. A nám to bere život prakticky pořád. Pifra. To není dobrý. Musím se schovat. To se neschovám. Musíme to prostě nějakým způsobem proběhnout a dostat se co nejrychleji do domu. Za to se teda omlouvám, tohle jsem trošku nečekal. Jak jsem říkal, já už jsem tady to opravdu hrál, je to nějaká ta doba, takže už si to nějak moc nepamatuju. Ale musíme se dostat teda zpátky do domu, OK.
Okej. Okay. Sam środek w górze śnieżnej. Muszę się schronić w środku. Tak, zimę. Tady teda nic není nikde, musí to být prostě... Puštím do środka. Zamarzím. Odběr tě teda nepustil dovnitř. Ale my se musíme dostat dovnitř, jinak to asi nepřežijeme zase. Což bych samozřejmě dost nerad. Prostě já tady nikde nevidím cestu. A tady. To bylo hodně těsný. Tak, doplníme životy jenom. Pro jistotu, kdyby tady na nás něco číhalo. A tady další vzpomínka, jasně. Její otec. Okej. Osušona do ostatní kroplí. Krásnej sud, zajímavý. Kdo by to byl čekal? Hrnek, kufr, ten patří Oldgearovi určitě. Ale pita z niego vodka. A więc tak umilał sobie długie zimowe wieczory. Jaký papíry? Svatební smlouva. Kontrakt ślubny, zawarty między Iris a Oldgearem. Vypadá, že to bude mít on, ten její otec. Kontrakt musel trzymat ojciec. Nad to stojí, že Iris należy się szacunek, že będziesz liczyć się z jej życzeniem i zdaniem, a... Do rzeczy, tato, bo stracę cierpliwość. Proszę bardzo, na prośbę Iris zrywam małżeństwo. O! Mówiłaś, że będziesz przy mnie aż do śmierci. I słowa dotrzymałam, bo Oldgeard, którego znałam, przestał już istnieć. Nie tak łatwo zrezygnować z danego raz słowa. Wierz mi. Zostaniesz tu na zawsze. Dość tego! Nie będziesz nam rozkazywał, ty... Nie! Służba! Zabrać mi to ścierwo i trupojadom na żer rzucić! Okej, okay, także... Oldgear se trochu zbláznil asi. Vypadá to, že se mu něco přihodilo, s největší pravděpodobností teda to vypadá na toho zrcadelníka, že právě s ním uzavřel tu smlouvu. A teď toho lituje. Každopádně... Prvý von Everec přestal být člověkem. Je. Wciąż kochal žonę. Ne, jedině pamětal, že povinen ją kochat. Choďme na góre. Okej. Okay. Takže tady prostě přišel o rozum samozřejmě. A zabil otce svý ženy. Že, a Iris teda samozřejmě požádala o rozvod, proto se zrušila ta svatební smlouva. Máme tady něco zajímavého? Vypadá to. Oh, co to bylo? Jo, to byl zase ten parchant, co určitě. Správce. Pamiętam. Spędzaliśmy tu we trójkę dużo času. V milčeniu. Zajmijmy swoje miejsca. Tak jak kiedyś. A ty zrób resztę. Okej, my se postaráme o zbytek, proč ne? Žádných jiných nakryč na stole. Okej, takže tady vypadá to, že tady zbyla už jenom Iris. To je správce. Toho jsme vlastně zabili předtím, takže... Velká mísa, okej. Duža glíněna míska. Malá miska. Velká miska, jak do zupy. Okej, okay, to vypadá, že... Zadrapaně od kočích pazurov. Drábance od drápů. Teda chce, tady dáme malou misku, to bude určitě pro kočku. A tady dáme velkou misku, to bude pro psa. To chyba tvoja miska. Ślady šeršti.
Tak, okej, co dál? Já to tady samozřejmě zase prohledat. Tady nic není. Je správce, tady mi jako... Teda, jo, tady, on tady bude mít nějaký tác nebo něco takovýho. Jo. Dělní podnos. Pasuje jak ulał. Tak. Naprawdę jedliście z tych misek? Oczywiście, że nie. Mówiłam ci, już nie jesteśmy zwierzętami. No ale klucznik i tak je przynosił. Takie dostał polecenie. Kolejne monstrum. Prosiłam cię już, żebyś z tym skończył. Tych dwoje. To i tak za dużo. Kot i pies są do towarzystwa. A on będzie cię strzegł i zadba o dom. Cokolwiek się stanie. Jeszcze niedawno chciałam wiedzieć, co siedzi w twojej głowie. Zastanawiałam się, czy mogę ci pomóc. Teraz już nie obchodzi mnie, co myślisz i co czujesz. Ja nie czuję już nic. A ja nawet nie wiem, czy wciąż cię nienawidzę. Wyjdź, Olgierdzie. Nie chcę cię już oglądać. Olgierd von Everett nie rozumiał, że nigdy nie będziemy w stanie go zastąpić. Jego widmo kładzie się cieniem na każdym wspomnieniu pani Iris. Okay. Zbliżamy się do końca wędrówki. Sprawcy nocnych chmur, dostaliśmy achievement. Co jest na końcu? Największy lęk Iris von Everett. W salonku jest największa obawa teda. Iris. Ok, jdeme se na to podívat. Pak to tu máme. Stav se největší obavě Iris von Everick. Ok. Moja żono, list Olgierda do Iris. Chciałbym być tak biegły w słowach, jak jestem w szabli. Szczególnie teraz, gdy wypełnia mnie zimna pustka. Widzę, jak na mnie patrzysz i widzę, jak gaśniesz. Nie potrafię ci pomóc, ale wierzę, że mogę przestać ci szkodzić. Ten list i róża są moim pożegnaniem. Zostań w zdrowiu i pamiętaj tylko to, co było dobre. Olgierd. Jasně, že to musí být všichni, všechno old gear, tak jinak. Pros noční můru, který se tam zvedem, ok. What the hell? To si dá, to prdel. Dávají docela dobrý pecky, jako, ne, že ne. Tak fakt jako dávají, no, docela dost pěkně. Ale není to nic jako extrémního, že by se to nedalo usekat. Když si dáváte pozor a používáte občas ten klen, tak je to docela v pohodě. Yeah.
jeden. To jsem posral. Tohle jsem podělal, za to se omlouvám. Ale už jsme to skoro měli, no. Každopádně teď už bychom to snad měli dát, dáme si tam kven zase a budu ho používat o dost častěji. Musíme použít i ten hrom. Máme teda prvotřídní kočku, vlaštovku, takže obnovení života by nemělo být až tak extrémní problém, ale musíme si ten život samozřejmě hlídat. Nebo je brát jenom po jedno, to byla taky možnost. Ty kryptové. Já jsem dal kočku do háje. Poslední teda. Já se omlouvám teda za tu kočku, to jsem opravdu nechtěl, ale... Tady ten se bude bránit ještě, jo, jako. Jí vole, to jsou taky... Tady, i přes ten kven mi prostě ten damage nějaký to, mi to dá. Teď se vyparchám. Proč nedávat ty těžký údery? Dostali 900 a 1100. Děláte prdel. Okej. Okay. Mě prostě ani nenechají prostě vstát. Zaczekaj, chcę porozmawiać. Nie. Nie w tym miejscu. Przepraszam. Wzięłam cię za kogoś innego. Za Olgierda.
Myślałam, że wrócił do mnie. Czym jesteś? Duchem? Złudzeniem? Jestem smutkiem. Okej. Widziałem cię wcześniej, ale wtedy nie byłaś sobą. A potem oglądałem cię w twoich wspomnieniach. Spotkaliśmy się? Nie pamiętam. Śniłam złe sny. To wszystko, co wiem. Przyszedłem tutaj po fioletową różę, którą Olgierd podarował ci. W dniu, kiedy widziałam go po raz ostatni. Zasuszyłam ją i trzymałam w sypialni, koło łóżka. Leżałam całymi dniami i wpatrywałam się w nią, aż rozpadła się w pył, a ja wkrótce potem. Czyli róża już nie istnieje? W tym świecie tak. Patrz. Pogrzebałeś moje ciało i kwiat znów rozchylił płatki. Ale ja wciąż spałam głębokim, czarnym snem. Dopiero teraz się obudziłam, jak moja piękna róża. Gdy położyłeś na moim grobie obraz, przypomniałam sobie dzień, w którym wyszłam za mąż. Powiedz, czy Olgierd jest zdrowy? Jak mu się powodzi? Jojo. Daří se mu dobře, ale... Není šťastný. Twój mąż szuka coraz silniejszych doznań i kusi los, bo w gruncie rzeczy jest nieszczęśliwy. Serce z kamienia, a więc nic się nie zmieniło. Powiedz, Olgierd wspominał o mnie? Co mówił? Niewiele, a ja nie pytałem. Po prostu przysłał mnie po róże. Róże? Ostatnie, co mi po nim zostało. Ostatni prezent. Odniosłem wrażenie, że róża jest dla ciebie bardzo ważna, że jest czymś więcej niż pamiątką. Tak niewiele pamiętam. Tylko gdy myślę o mojej róży, przypominam sobie to, co było. Świat wokół staje się realny. A ja? Ja otwieram szeroko oczy, rozpoznaję sprzęty wokół. Przypominam sobie, kim jestem i kim byłam. Mój przyjaciel opowiadał kiedyś o czymś podobnym. Być może jesteś związana z różą silnymi emocjami. I kwiat jest tym, co my, Wiedźmini, nazywamy czasami szpilą. To on trzyma cię w tym świecie. Jak przyszpilonego owada? O, to okropne. Powinnaś wiedzieć, że jeśli zabiorę różę, to być może przestaniesz istnieć wraz z całym światem, który cię otacza. Co się wtedy stanie? Będę wolna od cierpienia i smutku? Czy czeka na mnie pustka? Nie wiem. Nie chcę już cierpieć. Ale boję się, że potem jest chłód i ciemność, a na końcu nie ma już nic. Okej. Okay. Teď máme dva výběry. Teda samozřejmě asi s největší pravděpodobností při každém z těch případů získáme tu růži. Podle mě teda. Takže nemůžu si tu růži vzít. Myslím si, že ona nám ji stejně asi dá, takže uvidíme.
Nie mogę zabrać tej róży. Czy nie po nią tutaj przyszedłeś? Nie mogę odesłać Iris w niebyt. Ona dalej myśli i czuje. Nie zagraża nikomu, prócz intruzów. Spójrz na nią i na jej świat. Jest skazana na wieczne przeżywanie bolesnej przeszłości. Weź różę. W ten sposób okażesz jej łaskę. Co mam zrobić? Czego ode mnie oczekujesz? Nie wiem, czego chcę. Tak bardzo się boję. Okej, proč oni dva chtějí, aby jsme tu růži vzali? To je dobrá otázka. Próbujecie przekonać mnie, żebym zabrał róże. Dlaczego? Chcemy pomóc Iris von Everett i tobie. Nie wierzę w altruizm demonów, bo jesteście demonami, prawda? Zostaliście oddani na służbę Iris po kres jej dni. Dobrze pamiętam? Kres nie nastąpił wraz z jej śmiercią, więc teraz jesteście skazani na wieczny pobyt w świecie jej udręki. Sami nie możecie zerwać kontraktu i chcecie, żebym zrobił to za was. Gdy wezmę różę, Iris przestanie istnieć, a wy będziecie wolni. Masz rację, ale czy to znaczy, że mamy złe intencje? W tej tragedii jesteśmy tylko statystami, a przedstawienie ciągnie się zbyt długo. Nie możemy pomóc naszej pani i nie wzrusza nas jej los. Czy można winić nas za to, że po prostu chcemy zejść ze sceny? No to muszę samozřejmě... Tomu samozřejmě chápu, že prostě oni tady odsaď už chtějí zmizet. Teď jakoby záleží na nás. Já nevím, co to udělá, když řekneme, že nám nepřísluší rozhodovat o Irisině osudu, tu růži si nevezmu. Nevím, co udělá Iris, takže zkusíme to, uvidíme. Nechci decidovat o tvojím losě. Nepřijme růže. Odejdeš s pustými rękami? Co s tvojí misí? Róża zostaje przy Iris. A zatem niech tak będzie. Może z biegiem lat zjawi się ktoś, kto nas uwolni. Nie wiem, czy wybrałeś dobrze. I nie czuję wdzięczności. Ale nie wrócisz do mojego męża z pustymi rękami. Spójrz. Brzegi płatków ciemnieją. Kwiat zamyka się. A mnie ogarnia senność. Dobranoc, nieznajomy. Gdy stąd odejdziesz, róża będzie na ciebie czekać. A ja zapadnę w sen o tym, co zdarzyło się kiedyś. Chcę wrócić do Olgierda i jeszcze raz spojrzeć w te oczy, których nie powstydziłby się sam diabeł. Żegnaj. Obraz się zmienił. Teraz jest na nim fioletowa róża. I Iris gotowa na spotkanie z mężem.
OK, dostali jsme obraz Iris s fialovou růží. Takže poslední, co nám zbývá, teda je zajít za Oldgearovým mužem a zeptat se ho samozřejmě, kde je Oldgear a tak dále. Uvidíme, jestli mu obrázek jeho ženy s fialovou růží bude stačit. Každopádně teda, dámy a pánové, pro dnešek bychom to tady ukončili. A takže já vám děkuju za sledování tohoto videa, já doufám, že se vám video líbilo. Like a koment samozřejmě potěší, opět pokud byste chtěli, tak v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde sdílím svoje videa a různé herní informace. A zítra se teda s největší pravděpodobností uvidíme u hry Shadow of the Tomb Raider, pokud by nebylo video zítra, určitě vás budu informovat na Facebooku, takže pokud máte zájem, určitě se tam přijďte podívat, dejte like prostě nebo sledujte tu stránku, abyste věděli nějaký aktuální informace. Každopádně uvidíme se teda zítra, anebo maximálně pozítří u hry Shadow of the Tomb Raider a k datadisku z Zaklínače trojky se vrátíme hned potom, jak to dohrajeme. Takže tak. Takže ještě jednou teda děkuji za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám videjko líbilo. A uvidíme se teda zítra, nebo pozítří u Shadow of the Tomb Raider. Takže mějte se prozatím hezky a ahoj.